To, co já jsem si pro vás dneska připravil, opravdu souvisí s tím, co jsem dělal donedávna. A to v podstatě online marketing. Nástroj, firma, která vyrábí nástroj pro marketingovou automatizaci, personalizaci, analytiku. A ono je to hrozně užitečné, zrovna možná i teď před Vánocema a zrovna v dnešní době. Protože doufám, že z té dnešní přednášky si odnesete pohled na to, jak vlastně vypadají ty e-shopy z druhé strany a jak přežít nakupování v 21. století. Proč je teďka dobrá doba se o tom bavit? Oni se nám scházejí dohromady tři velké trendy, ale jako masivní, celosvětové. Jeden z nich je to, že už v roce 2019, a nebo nejpozději v tom roce dalším, se stane v Česku to, že víc zboží koupíme na internetu, než v kamenných obchodech, s výjimkou potravin zatím. Jo, ale to je trend, který vidíte, ten roste, ten se nezastaví. Tady chybí 2018. Jo? Myslím si, že tady zvedněte ruku, kdo loni nekoupil, nebo letos nekoupil nic na internetu. 1%. Já jsem přes čísla hrozně. Mimochodem, v Česku je 40 000 internetových obchodů. My jsme premianti Evropské unie v počtu internetových obchodů na obyvatele. Jo, či tohle se děje. Další věc, která se děje, je, že obecně svět se čím dál tím víc polarizuje na lidi, kteří tvoří například obsah a ti lidi, kteří to konzumují. Nejenom tady, ale i třeba v politice, v marketingu, jo, že mnohdy ten třinecký pohled, v Praze si něco vymysleli. Jo. Tři příklady, které k tomu uvedu. Jirka Král a jeden z nejznámějších českých youtuberů, já budu chodit, abyste občas něco viděli, z nejznámějších českých youtuberů, to je, youtuber je člověk, který se živí tím, že nahrává video, na které se ostatní koukají. A nepotřebuje, ta krása toho moderního internetu je, že on k tomu nepotřebuje nic jiného než ten telefon a normální počítač. Nemá za sebou televizi Nova ani nic takového. A sleduje ho přes milion lidí v Česku. A ta videa vidělo doposud přes 300 milionů lidí. Jo, každý Čech, včetně nemluvňat, viděl 30 videí Jirky Krále. Tomáš Čupr. Možná znáte, jo? To je jako velmi šikovný podnikatel, který taky díky internetu a díky tomu, že to je platforma, která umožní jednomu člověku oslovit masu velmi rychle, bez obrovského zázemí, vybudoval v podstatě jedny z top 10 firm na českém internetu. Slevomat, pak Dáme jídlo, které má mimochodem třinecké kořeny, a Rohlík. A poslední příklad, taky možná znáte, Jiří Ovčáček. To je mluvčí pana prezidenta a historicky mluvčí pana prezidenta Husáka, Havla, Klauze neměli takové publikum. Jo. Jiří Ovčáček, 40 000 lidí odebírá to, co Jiří Ovčáček řekne na Twitteru a za 5 minut to na iDnesu a vidí to další milion lidí okamžitě. Jo? Zase strašně málo lidí dneska ten content tvoří a protože ta společnost je čím dál tím blahobytnější, tak čím dál tím víc času trávíme jako pasivní konzumaci toho obsahu. A poslední trend, který je jako super relevantní pro to, co si budeme říkat dneska, je, že obecně naše schopnost data sbírat a analyzovat strašně rychle roste. A obzvlášť to, co je teda zajímavé pro nás, je, co se týká těch nástrojů pro tu marketingovou analytiku, tak roste ještě rychleji. Před 7 lety takových nástrojů, které si ten e-shop mohl pořídit, bylo asi 150. Teďka si typněte, jaké je to číslo v roce 2018. Kdo si myslí, že to je víc než 500 těch nástrojů? Jasně, jasně. Kdo si myslí, že je jich víc než 2000? Taky všichni si to myslí. Kdo si myslí, že je jich víc než 5000? Je jich 7000. Za těch 7 roků je 50x víc nástrojů. Tohle jsou všechno ty tečky, jsou firmy, které dělají software, který pomáhá vás trackovat a komunikovat s váma. Takže vy, když si pořídíte e-shop, tak si vybíráte tady z téhle nabídky, jak by to všechno celé dělat lépe. Tak, tyhle ty tři trendy se sešly. A teďka co s tím? Jo? My, to se děje, prostě jestli chcete nebo ne. A my máme jako dvě možnosti. Jo? Buď se rozhodneme, že teda na tom internetu nebudeme, respektive, že budeme jako ti pasivní konzumenti. A to si myslím, že by byla škoda. A nebo chceme být aktivní hráči v tom procesu a chceme tomu porozumět, jak to funguje. A chceme být v podstatě tomu e-shopu rovným partnerem. Jo? A to bych chtěl, aby jsme si dneska z toho odnesli společně. Tak, a jak vypadá ten e-shop z druhé strany? To téma, co oči běžně nevidí. Jo, ten cílem každého e-shopu je maximalizovat dlouhodobě zisk.
z nás, jako z těch uživatelů. A dělá to tak, že pořád dokola dělá tu analytiku, sbírá data, na základě těch dat ty svoje uživatele nějak rozstřizuje, segmentuje a dává jim personalizovaný obsah. Ten obsah jim dává pomocí nějakých scénářů, to si všechno ukážeme, znamená, provází toho člověka tím zážitkem dlouhodobě. Ty scénáře pořád vylepšuje, dělá to AB testování, a jak je vylepšuje, tak tím zase sbírá nová data a pořád do kolečka. Jo, to není nějaký dneska už tupý katalog s pasivníma cenama, ale prostě ti dobří marketeři se pořád zlepšou a pořád tam vytahují 0,5% tady a 0,5% tady. Tak, pojďme se na to podívat trošku více zblízka. Všechno to začne tím, že vy přijdete na nějaký web, kde jste ještě nebyli a vyskočí na vás na nějaký protivný banner přes půl stránky, který říká, že používají nějaké cookies a že teda potom se budete mít líp, když to odkliknete a nějak výrazně tam budou mít, že jako rozumíte a souhlasíte. Tak a v momentě, kdy vy to takhle odsouhlasíte, tak na vás podle sofistikovanosti toho internetového obchodu naběhne jako několik až několik desítek tady těchto z těch nástrojů. Jo, a začnou v podstatě vás sledovat a začnou s vámi aktivně pracovat. Tak, a jak to probíhá? Příklad, ten e-shop ví, jaký jste, ví, jaký máte telefon, jestli jste z chudé nebo z bohaté čtvrti, kolik jste u nich utratili, jak často jste tam byli za poslední 3 měsíce, ví, jestli spíš kupujete ve slevě nebo spíš kupujete za plnou cenu. A co mi přijde obzvlášť zajímavý, on ví, že zrovna vy, zrovna teď, v nejbližších 2 hodinách, máte 5% pravděpodobnost, že si něco nakoupíte. Na základě všeho toho, co jste dělali předtím. A on si třeba řekne, tak jako, hele, když ten člověk má méně než 5% pravděpodobnost, tak mu slevový kupon dávat nebudu, protože to se budu zbytečně zhazovat, stejně mě nekoupí. A když má víc než čtvrtinovou pravděpodobnost, tak mu ho taky dávat nebudu, protože je slušná šance, že mi koupí za plnou cenu. A dokáže takhle s váma v reálném čase pracovat. A nejenom, že víme, jací jste, ale my víme i v čase, kde jste byli, co jste dělali. Když je to něco, když je to nějaká třeba větší firma z pojišťovnictví nebo tak, tak my víme, kdy jste byli na pobočce, kdy jste si co zapli, kdy jste volali na infolinku a jak jste se tam proklikali 131. A tohle to všechno, tenhle ten obrázek dává dohromady. Pardon, víme taky, kam klikáte, kde jezdíte myší, kam klikáte, kam klikají ostatní a jak tu stránku líp poskládat, abyste kupovali víc. A dohromady ten e-shop pro každého z vás, který tam nakupujete, dostane lepší obrázek než pekárna, kterou máte dole pod barákem. Protože ten e-shop nikdy nezapomene na to, že máte narozeniny a že máte svátek a nikdy vám neprodá croissant, když máte radši slané a tak. Jo, vždycky to bude vědět. Tak, takže to je ta analytika. Teďka jsme jako nazbírali spoustu dat o tom uživateli. Co s nima? První věc, co můžeme dělat, je personalizovat. Tady máme takový jako hrozně jenom jednoduchý příklad, kdy všichni znáte Alzu. Já jsem se před týdnem během 2 minut zalogoval do Alzy jako svoje manželka, jako já a jako anonymní uživatel. Dostal jsem v podstatě 3 úplně jiné e-shopy a samozřejmě nejvíc mě zajímal ten můj vlastní. Jo, počítače, harddisky, takovýhle věci. A je strašně zajímavé, že z toho e-shopu máte úplně jiný zážitek. Úplně jinak vás to zajímá, úplně jinak chcete interagovat a jste připraveni tam nakoupit. A kdybyste dneska si tady sedli do knihovny k jednomu z těch počítačů a našli svůj oblíbený obchod a začali se na něho koukat, tak zjistíte, že vlastně není váš, že se to bude, jako budete se tam cítit tak nějak divně. Jo, nejste tam jako doma. A to je právě, tohle je snad ten nejjednodušší aspekt personalizace. Ta personalizace jde hloubějíc, ale tady je to hezky vidět. Takže jsme nasbírali data, personalizovali jsme tu nabídku podle nějakých segmentů nebo přímo pro toho člověka. A než půjdeme dál, tak ta personalizace existovala už dřív, ještě před jako boomem internetových obchodů. Tohle je americký řetězec Target, normálně jenom velké supermarkety. A Targetu se stala taková nepříjemná věc, že asi v roce 2011 jim volal rozhoršený otec rodiny, že má už odrostlé děti a že teda nechápe, proč mu najednou chodí kupony na plínky, na těhotenské oblečení a na dětskou výživu. A pak jim volal za týden znova, protože už to pochopil, protože zjistil, že jeho dcera je těhotná. Akorát, že to zjistil až po tom obchodu. Psal to Forbes, to musí být pravda. Ti z vás, kteří máte slevové kartičky kdekoliv, v Tesku nebo věnostní kartičky, tak jako je to jedno, jestli jste na internetu nebo tam.
Tak, dobře, pojďme na tu třetí část. A to jsou scénáře. A scénář je v podstatě jenom takový jako malý program, který říká, hele, když ten zákazník něco, tak my s ním něco jiného. No? Pojďme si udělat příklad. Opuštěný košík, všichni znáte, jo? Funguje to takhle. Při přidání do košíku počkej 3 hodiny a pak se podívej, jestli ten člověk koupil nebo nekoupil. A když koupil, tak jsme v pohodě, tak ještě ten počkáme, aby jsme teda nebyli moc otravní a pošleme mu e-mail, že děkujeme. A když nekoupil, tak nejdřív musíte zkontrolovat, že náhodou ještě nenakupuje. Že dostat e-mail o tom, že co jste si zapomněli koupit, když ještě furt vybíráte, je protivné. Jo? Když nakupuje, fajn, zařadíme se zpátky do fronty a uděláme to znova. A když nenakupuje, tak dostanete e-mail. A tam bude napsaný, něco jste si u nás zapomněli. A když to dělají dobře, tak tam bude přesně, co jste si zapomněli. A bude tam, že vám dají 5% slevu, ale jenom v nejbližších 12 hodinách, že už mají poslední 3 kousky a dívá se na to 15 lidí. A teďka uděláte jako 100% nějakou rodinnou hádku, jo? Kolem toho. Ty scénáře ve skutečnosti vypadají složitějc. Jo, klidně nějak takhle. A klidně vás provází, v podstatě vy tady někde si něco poprvé nakoupíte nebo se registrujete a oni vás provází jako po celý rok potom. Tak, a ta poslední část jsou AB testy. Ono je to vlastně jako hrozně jednoduché. V tom našem předchozím případě jsme si řekli, že budeme teda čekat 3 hodiny. Jo? A teďka vy, protože jste zvídavý marketer, tak si řeknete, no jo, ale co když za 3 hodiny ten člověk už někam veze děti autem a když mu přijde e-mail, tak už na to vůbec nemyslí a v podstatě by se nám to nepovedlo. Tak pojďme zkusit, že takhle to děláme běžně a uděláme takový malý test, že na část lidí to pošleme už za hodinu. Jo? A teď se podíváme na to, kolik z těch lidí si potom koupí. A když zjistíte, a ještě zatím musí být nějaká statistika, že ten nový nápad je lepší, tak ho v podstatě převezmete. To je celý. To jsou AB testy. Jo? A to, že to zjistíte, že je lepší, je zase tou analytikou tam nahoře. Tak, jak se to dá taky dělat? Ukázal před pár lety Google. Google v té době měl jiný odstín barvy na e-mailu, na to, na co se dá kliknout, jo? Na těch linkách, a jiný odstín modré barvy ve vyhledávači. A nemohli se dohodnout, která ta modrá barva teda funguje líp, což v případě Google znamená, která prodá víc reklamy. A tak udělali test, kde paralelně asi pro 2,5% každého z vás po 3 týdny jim ukazovali trošku jiný odstín modré. A vybrali ten, který fungoval nejlíp, a to mělo 2 efekty. Za prvé teda od té doby Google vydělává 5 miliard korun ročně víc reklamy. A za druhé šéf designer se rozhodl, že Google není pro něho ta dobrá firma. Protože rozhodnutí o barvě už nedělá on, ale dělá to v podstatě výsledek toho AB testu. Jo? Poslední téma, a myslím, že to i stihnem, je z toho, co jste viděli, z toho množství těch nástrojů a těch věcí, co se dá dělat, je dneska není problém v technologii. Tento úzké hrdlo, to, co jakoby brzdí, aby se toho marketingu dělalo ještě víc a ještě sofistikovanějíc, je schopnost těch marketérů to všechno obsloužit. Jo? Představte si, že byste každý z vás měli svůj e-shop třinecký a blíží se Vánoce a vy byste si řekli, že hele, tak já ještě chci před Vánocem a všem svým uživatelům poděkovat a nenápadně jim zmínit, že si můžou koupit poukaz, ten někomu dát, to si stačí vytisknout a bude to stát jenom 500. Jo? A možná se dá na tom ještě něco vydělat. No. A vy byste přišli dneska večer domů a nastavíte si jednoduchý scénář a řeknete, hele, zítra v 9 ráno pošli tady tenhle ten e-mail všem lidem, které mám v databázi. To se dá stihnout. Jenomže vy jste chytří marketeři a vy víte, že někteří z vašich zákazníků mají radši SMSky, že ty e-maily prostě nečtou. Fajn, tak musíte připravit 1 SMSku a 1 e-mail. To se dá taky stihnout. Jenomže vy jste chytřejší a vy víte, že tam máte muže a ženy a že prostě je chcete oslovit možná jinou nabídkou, možná jiným tónem. A nejenom to, ale máte tam mladé lidi a staré lidi a chcete použít jakoby jiný styl konverzace na ně. A najednou se dostanete do toho problému, že to chcete posílat zítra v 9 ráno a už jako nevíte, jak to všechno nachystáte. A to nemáme vůbec tam tu nabídku zboží, to, že někteří lidi radši čtou e-maily v 9 ráno v autobuse, někteří v 9:30 v práci a někteří to třeba čtou v práci, ale kupují až po práci. Jo, ideálně. A to všechno vy byste tam rádi jako reflektovali. A jaký to má řešení? Aby jsme se na to podívali, tak uděláme trošku úkrok. Tohle je počítačová hra, ta se jmenuje Dota 2. A ta je zajímavá tím, že se v ní hraje profesionální liga, celosvětová. Jsou lidi, kteří se živí tím, že od rána do večera hrajou tu hru a chcou být nejlepší na světě a pak mají sponzory.
A na rozdíl třeba od šachu nebo od Go, ta hra nemá definovaný počet věcí, co můžete udělat, ale má v podstatě nekonečně mnoho řešení, jak vyhrát. Proto je zajímavá pro umělou inteligenci. A ten průlom, který nastal loni v létě, byl ten, že poprvé v životě počítač, který měl na sobě nasazenou umělou inteligenci, a v různých verzích vždycky hrála ta horší inteligence proti té lepší a ta, co vyhrála, tak šla zase proti další. A takhle se natrénoval, tak porazil nejlepšího člověka, nějakého kluka z Ukrajiny, jako nejlepšího člověka na světě pro tu dotu. Jo, a to jenom ilustruje to, že umělá inteligence a to strojové učení, to nejsou věci z hollywoodských filmů nebo z vědeckých článků, ale že to je něco, co dneska tady s náma existuje a co má většina z vás v telefonu. A mimochodem to je něco, co dneska české firmy začínají vyžadovat a používat na poli digitálního marketingu. Protože jak to bude fungovat, je následující. Vy nasypete dohromady katalog toho, co prodáváte, ten pohled na toho zákazníka, jak jsme si ho ukázali, a předpřipravený obsah o tom, jak je prima být v Madridu, kam se dá jít v Gutech, srovnání grafických karet, jo, nějaký zajímavý obsah, který těm lidem by se dal případně poslat. Blahopřání k těm narozeninám. A ta mašina za vás udělá marketingový plán pro každého jednoho z vás. Že pozítří mu pošlu SMS-ku tady s tím obsahem. Potom 3 dny počkám a pošlu mu e-mail, kde bude nějaký náš blog o módě. Jo? A už vlastně vy připravíte ty podklady a ten marketing poběží za vás. A bude optimalizovat maximální zisk. Tak. Máme se toho teda bát, jako bez internetu to asi nepůjde. Jo? A já myslím, že ten zdravější pohled, protože můžete si říct, hele, na mě nějaký marketing nepůsobí. Jo? To nechápu, proč vyhazují všichni ty peníze, proč na mě to nefunguje, já se podle toho nerozhoduju. Rozhodujeme se všichni a vybíráme si věci pro sebe podle toho, co na nás působí, samozřejmě. A já, když jsem o tom přemýšlel, tak my vlastně už aspoň posledních 30 roků jsme trénovaní na to, že jsou různé obchody. A jsou ty obchody, kam si chodíme popovídat s tím prodavačem, prohlídnout si to, sáhnout si na ty věci, i tam pro tu atmosféru, protože jsme toho součástí. Jo? Třeba to odpovídá našim zájmům. A pak jsou obchody, kam jdeme kvůli ceně, že to zvládneme rychle, že tam je všechno pod jednou střechou. A úplně stejně bych o tom přemýšlel i na tom internetu. Jsou obchody, kde si koupíte levných 150 druhů kalhot, které se jmenují stejně a vypadají stejně. A pak jsou obchody, kde vlastně to ani nevnímáte jako obchod. Kde vy jste součástí té partě nikdo jiný nerozumí, jenom vy a ten, co vám to prodává, a vy chcete od nich si kolikrát jenom přečíst to, co si myslí o modě a mít dobrý pocit z toho, že vlastně s nima ten vztah máte. A pak vám nevadí, že ta mikina stojí o 200-300 víc. A nebo že vám ji prvně musí někdo dovíz z Anglie. Takže ten závěr je to na vás. Až příště budete zase klikat na rozumím, souhlasím a chci cookies, tak to jenom dělejte teda s vědomím, jestli to je ta stránka a ten obchod, kde ten vztah mít chcete, vyhovuje vám to a dostanete pak relevantnější pro vás nabídku. A nebo je to stránka, kterou chcete použít jednou, ten vztah tam mít nechcete a možná jim úplně nechcete o sobě dávat všechno vědět. Děkuji.